V Dolní Čermné se slavilo. 30 let se dožil Mezinárodní folklorní festival Čermenské slavnosti. Mimo českých se při jubilejním ročníku ukázaly také soubory ze Slovenska, Slovinska a Itálie. Dvouhodinový gala program začal představením souboru a poděkováním dlouholetým organizátorům. Byť zazní většinou pouze jednotlivci jako jména, ale bez dobrýho kolektivu a řadě podporovatelů, včetně městy se Dolní Černá, tak by vůbec pořádání takovéto akce nebylo možné. Ale možná málo kdo ví, že tento festival založil folklorní soubor z Ústí nad Orlicí. Jaro bylo kdysi dávno folklorní soubor Družba, který byl založený v roce 1960. A ten byl v podstatě zakladatelem čermenských slavností. První ročník mělo ještě v patronaci folklorní soubor Jaro z Ústí nad Orlicí a později vlastně festival převzal až folklorní soubor Jitřenka. Ta také mimo zajištění pořadatelství celého festivalu i sama vystupuje. My máme 10-minutový vstup tanců z východních Čech a byl to vlastně pořad, který jsme připravovali na náš zájezd na Kostariku. Dlouholetým vystupujícím je také folklorní soubor Janošík ze Slovenského Svitu. Už tu máme taky nadvězané vzťahy, partnerstva, kontakty, čiže se nám tu určitě, rádi se tu vraciame. Další zahraniční vystupující přijel ze Slovenska. Folklorní skupina Rogoznica vznikla v roce 2005. Posledním zahraničním vystupujícím byla lidová skupina Mangin e Mangina. Italský soubor z městečka Gelieti, což je nedaleko Milána. A sympatičtí jsou mi nesmírně, protože odhaduju, že věkový průměr je 65 let, ale tak dobrosrdečný a vstřícný soubor už jsem dlouho nezažil. Soubor svou činností zkoumá zvyky z 18. století, aby je zachoval jako živé tradice, které by jinak zmizely. V programu ani nechyběl orlicko-ústecký folklorní soubor Jaro. Pro letošní rok jsme si připravili program o něco delší, který prostě akcentuje to, že je to jubilejní ročník a že se tady chceme představit v trošku delším programu. Doprovodným programem se staly stánky s nejrůznějšími lidovými řemeslnými výrobky, které byly v obležení dětí i dospělých.